Vánoce v naší rodině. Tatínek domů nepřišel, ale přinesli ho. Měl radost, že sehnal hezký stromek, a tak ten stromek zapil v hospodě na valše. Tatínek nikdy moc nepil, ale Vánoce slavil pokaždé. To je Štědrý večer. Usmála se maminka a polila tátu kýblem studené vody. Táta začal okamžitě zpívat Řeka hučí v stínu rozervaných skal. Maminka mu odpustila. Na Štědrý večer se má odpouštět, řekla a nalila tátovi vaječný koněk. Potom maminka zacinkala lžící o skleničku, zhasla a šeptala. Už ho slyším, už ho slyším. Přiletěl k nám Ježíšek. Rozsvítila, udělala nám křížky na čele a mému bratrovi dala pohlavek, že se chtěl napít od tatínka vaječného koněku. Táta dostal nový mobil s kreditem 500 korun a začal jej rozebírat šroubovákem. Teta Lucie dostala bednu vlny, pletla svetry. Všichni jsme je museli nosit. Pletla je hodně barevně. Jednou si mě spletl soused s australským papouškem. Hodil na mě z okna síť a odnesl do zoo. Já jsem našla pod stromečkem mrkací panu, i když je mi už 13 let. Bratr dostal balíček zápalek. Z vypálených syrek slepoval lodě. Tímhle darem začaly maléry. Bratr, kterého si nikdo nevšímal, chtěl zápalky vypálit, aby měl materiál na stavbu lodí. U okna, kde stál stromeček, vzplál požár. Můj malý 9letý bratr Bobánek vypálil krabičku zápalek. Soused Kokoška, vášnivý hvězdář, křičel z okna do ulice. Já to říkal, kometa, bude konec světa. Z okna nám šlehaly plameny a celý panelák se radoval. Maminka vylila kastrol s vodou na stromek a na záclony. Větší množství vody vyletělo z okna a zmáčilo hlavu kulturisty Čulíka. Byl u nás v okamžiku a chtěl se prát s tatínkem. Naštěstí se objevil dobrovolný hasič pan Žižka s hasicím přístrojem a uhasil vášně. Stromek hořel dál. Přidala se i knihovna, ve které měl děda Lešek schovanou slivovici. Teta Lucie, aby zachránila vlnu na svetry, ji vyhodila z okna. Ozval se výkřik. Pan Burda, ačkoliv vážil 140 kg, vyběhl schody jako zajíc a neslušně nám nadával. Z hlavy mu trčely pletací jehlice tety Lucie. Pozor, čert! Křičel Bobánek a chtěl zapálit další krabičku syrek. Lucie vytrhla panu Burdovi pletací dráty a omluvila se. Upletu vám svetr, slibovala. Proboha jen to ne, zašeptal pan Burda. Tatínek mu polil rány na hlavě slivovicí a pan Burda omdlel. Při pádu padl na stromek a udusil oheň. Pod oknem se ozýval. Tátididá, hoří! Hasiči přijeli pozdě a rozvinuli plachtu. Právě když je zbalovali, vyskočil kulturista Čulík z okna. Dopadl na sněhuláka a ten jej zachránil. Čulík byl v šoku a myslel si, že jej sněhulák napadl. Okamžitě nasadil chvat a utrhl sněhulákovi hlavu z mrkví. Tatínek pozval hasiče k nám domů a maminka jim uvařila punčový čaj. Pan Burda se probral z mdloby a když spatřil tetu Lucii, která držela barevný svetr, uprchl. Udělám vám z vypálených syrek hasičský vůz, sliboval můj bratr Bobánek. Venku zastavilo auto městské policie. Odváděli hvězdáře Kokošku, který stále vykřikoval. Zachraňte se, je konec světa! Náhle se ozval tátův mobil a tatínek
četl svou první SMS-ku. Veselé Vánoce přeje váš operátor. Máte nízký kredit. Byl to moc zajímavý štědrý den. Bobánek začal místo zápalek sbírat poštovní známky. Teta Lucie mi upletla svetr a já jsem vyhrála ve škole titul Nejošklivější dívka roku 2003.